Tak jo, jsem tady kolem té zdi, protože tam psali, že mělo spadnout 100 metrů. Tak jo, lidičky, teďka jdeme kolem té zdi. Nás vedno, abyste to viděli pořádně. Takže tam vedla ta... To přiblížím. Tam by řekl, že ještě originál barák. Jo, lidi, jo, tak takhle to vypadalo tady, no. Takže takhle to... Vítám vás, jsem Joe, v jeho vyšetřování. Nacházíme se dnes na místě, kde před 80 lety, 4. března v roce 1943, spadla zeď bývalého vězení. Při pádu zdi zemřelo 7 lidí a 21 lidí bylo zraněno. Byla to hodně velká tragédie tady v Irsku ve Waterfordu. Tady za mnou, teď, když se přiblížíme, můžete vidět památeční ceduly, tace napsaný jména, co se tady stalo. A my bychom tu dneska chtěli zkusit vyšetřovat přesnou hodinu, protože se to stalo v 0.45 čtvrtýho ráno, k ranní hodině 0.45, takže bychom tady chtěli na tomhle místě zkusit se spojit s těma dušema zemřelýma, co tady si myslím, že tady asi jsou. Jinak teď se ještě půjdeme podívat. Když se tady takhle za mě podíváte, teď tady sice stojí auta, ale tady kdysi stály ty baráky. Myslím si, že přímo tady ty baráky stály. V tomhle místě a na tyhle baráky to spadlo, ta zeď. Jinak ta zeď byla vysoká 60 metrů a spadlo 100 metrů dlouhý zdi. Takže si umíte představit, jaká to musela být tragédie. Město City Council, tady kousek odtud je památeční pomník, ten tam dali před 60 lety, je tam už. Jsou tam vypsané ta tragédie, kdy se to stalo a veškerý jména. Já jsem vám to dával do traileru, máte to tam ve fotkách, ten památeční pomník. Máte tam i ty noviny, v kterých to psali, protože ty noviny podle nás byly vydané v roce 1943, kdy se ta tragédie stala, takže asi takhle k tomu. Takže se dneska 0.45 hodin chystáme sem zde jít vyšetřovat a zkusit se spojit. Takže jsem opravdu zvědavý, co se nám povede, s kým se spojíme. Myslím si, že se máte na co těšit. A teď přepnu kameru dopředu a zkusím vám natočit trošku tu zeď, abyste ji viděli za bílýho dne a my se uvidíme k večer. Takže zdraví Joe a Katrin. Přesně teďka 2.45 ráno, kdy ta tragédie se tady stala a my se teď zkusíme tady na tom místě přímo spojit s těma dušema. Omlouvám, nemůžu moc řvát, protože se tady nacházíme, to místo se nachází přímo v centru města a tady kolem jsou obydlené baráky. A nemůžu řvát hodně na nás, aby lidi na nás zavolali policajti nebo něco takového, chápete to? Jinak je strašná zima. Are you here? Can you give me a sign, please? Wow. Can you give me a sign? Are you here? Jo lidi, já nemůžu moc teďka mluvit nahlas, jo, protože to místo se nachází v centru města a je tady spousta lidí, jo, takže budu mluvit trochu potišeji dneska. Počkej, co to je za stín, vole? Kdo jsi ty? Zahybej rukou.
Píčo, co to je? Vidíš to? Odkáď ty vole. Are you here? Can you give me sign, please? Can you give me sign, please? Hele, tady něco před námi, to ukazuje, že tam je. Are you here? Can you give me sign, please? Can you give me sign? Are you here? Can you give me sign, please? Can you give me sign? Can you give me sign, please? Are you here? Can you give me sign, please? Is there anyone? Co bych měl dělat? Wow. Mluvit s náma, jestli mi rozumíš česky. Prosím. Čus lidi, teď se budu normálně ptát. Je tady strašná zima, takže se zkusíme ptát. Are you here? Can you give me a sign, please? Tady za mnou je ta cedule. Can you give me a sign, please? Are you here? Can you give me a sign, please? Can you give me a sign, please? Ticho, ani slovo. Samozřejmě na YouTube do českých titulků, abyste tomu rozuměli, a jdeme na to. Takže já teďka chvilku budu mluvit česky, protože to v angličtině neumím říct ještě. Takže jsme sem za vámi dneska přišli, protože je od toho 80 let, od té tragédie, kdy se stalo. A chtěli bychom si s vámi dneska promluvit. Tak pokud dáte tu možnost se s námi promluvit, tak byste byli rádi, když se s váma můžeme spojit. Takže teď to zkusím se spojit. Is there anyone? Can you give me a sign, please? Is there anyone? Can you give me a sign, please? Can you give me a sign, please?
please. Sorry lidi, jste v centru, slyšíte ten zvuk, bohužel s tím nic neudělám. Nedá se všude točit v tichosti, bohužel. Nech to je. To ti přesvítí kameru, už o tom jde. Dobrý, zatím v pohodě? Jo, krát jsem udělal pro lidnou pár orbů. Fakt? Před kamerou. Já to vím, že jo, já to vím. Jdem. Tak jo lidičky, chvilku jsme to teďka přerušili, protože tady bylo trošku rušno, jedeme dál. Na kameře samozřejmě na videu uvidíte, jak tady prolítávají orby. Jak jsem říkal tady v to storu, když jsem slyšel kroky nebo něco takového, tak na videu uvidíte, že lítají tady orby. A jdeme se zkusit dál teda spojit. Otvoru, když jste v centru někde a chcete točit, tak vždycky někde něco se děje, strašný rachot. To hrozně, tohle to. Se musím doma nervovat. Dobrý, tak jdeme dál teda. Pojede sem nebo je to dole? To auto. Dobrý, to klidně nech, hele, ať lidi vidí, že to fakt jako víš co, ať vidí na féra, že to není fejkový, že to je opravdu skutečný tady to reálný točení, jo. Hele lidi, jdeme dál teda, jo, pak ke konci zkusíme ještě udělat nějaký fotky a zkusíme udělat nahrávku na diktafon zase opět a chtěl bych zkusit spojení, jestli se nám nahraje nějaký hlas. Tak jo. Is there anyone? Can you give me a sign, please? Is there anyone? Can you give me a sign, please? Takže já teďka zkusím udělat nahrávku na diktafon a uvidím a pustíme si, jestli se nám povede něco zaznamenat. Is there anyone? Can you give me a sign, please? Co se děje? Ano, ještě se zahoukejte. Lidi, to je dneska je to fakt jak na schvál, já se omlouvám, ale je to fakt jak na schvál, jo. Prostě, když jste chtěli točit a mysleli jste, že tady bude klid, tak tady prostě klid nebude. Protože se teďka nacházíme tady za námi policejní stanice na tom místě, tak teďka vyjeli policajti a začali houkat. Takže jdeme na ten diktafon. Prostě, občas někdy prostě ty videa musí být vtipný, jo, nemůžou být pořád vážný. Is there anyone? Can you give me a sign, please? Is there anyone? Please. Can you give me a sign, please? I don't hurt you. Can you give me a sign, please? Are you here? Can you give me a sign, please? Tak jo lidi, jede to? Teď si to poslechneme, jestli se něco nahrálo. Jede? Is there anyone? Can you give me a sign, please? I don't hurt you. Can you give me a sign, please? Are you here? Are you here? Can you give me a sign, please?
kroky. Šustění, a to není od nás. To slyšíš, ne? On fouká. Is there any van? To je vítr. To bude dělat vítr. Can you give me sign, please? Hele. Hele, to křupání nějaký divný. A ty nahrávce, to nevím, co to je. Slyšíš to? Hele, to křupání, slyšíš to? To nebylo od nás. Hej. Ne, nevím, něco jakoby, jako jaký křupání, ale to není od nás, asi zřejmě. A tady absolutní klid, zlato. Co? Tady absolutní klid. Lidi, zkusíme to ještě chvilku. Is there any van? Can you give me sight, please? Can you give me sign, please? Is there any van? Can you give me sign, please? Sign, please. Energie taková jako, ale strašně mírná energie. To je strašný klid. Není špatná, jako že by byla špatná. Strašný klid, to je. Tady van, can you give me sign, please? Tam kašliš do toho. No. Can you give me sign, please? Já bych spíš, kdyby se nahráli na... Hele, co to bylo? To jsem se podíval, ale nic jsem neviděl. Can you give me sign, please? To kašleš pěkně. No, to nemůžu. Is there any van? Can you give me sign? Van? Can you give me sign, please? Já si to lidi ještě budu muset poslechnout nahrávku na počítači. Spíš. To musíš doma, tam je ticho. Ale slyším kroky. Ty kroky tam jdou, ty kroky na ty nahrávce jdou slyšet. A to není od nás. Ale nevím. Já nemůžu, protože tady za mnou jsou baráky. Tam bydlí lidi a jako nechci tady, aby na nás zavolali zbytečně policajty, že tady nějakým způsobem rušíme nebo něco takového, to fakt nechci. Lidičky, já nevím, já se s váma rozloučím, protože to je všechno vyšetřování. No a uvidíme se u dalšího videa nebo u dalšího vyšetřování. Mějte se, čau.